Ahoj malířky a malíři, vítejte u nočního denního malování. No jo, dneska je výjimečně den, je dopoledne a já čekám paní pošťačku, tak doufám, že nás jako nějak tady nevyruší, nepřeruší, že přijde, až to budeme mít hotový. Říkala jsem si, ať máme trochu změnu od dinosauru, takže vezmu jiný zvířátko, myšičku, Matchstick Mouse Big Adventure. O malovánky. A Soňa mi pod to video, jak jsem se vás ptala, co byste chtěli za videa, psala, že by jí docela zajímalo malování obyčejnýma markerama. Tak já jsem tady vytáhla ty úplně, co si myslím, že tady mám nejobyčejnější, jsou to Twin Markery z Actionu. Už je tady mám hodně dlouho, možná 2 nebo 3 roky, dostala se mi jako dárek. Už jsou hodně omalovaný, tak doufám, že jako nám ještě něco tady vydrží, aspoň na ten obrázek, ale předpokládám, že jo, protože mě velmi mile překvapili. A vybarvíme si s nima tenhle obrázek. Tady jsem vybrala tyhle ty dva na nějakým tady dobrodružu. Asi našli poklad, no. Mám podloženo klasicky papírem a podložkou, která by potřebovala vyčistit za suš. Jinak, jestli třeba používáte podložku plastovou a malujete markerama a zamaže se, tak já to čistím, dám tam něco s příměsí alkoholu, takže třeba ten dezinfekční gel na ruce, pár kapek a vatovej tamponek a podložka je jako nová. No, mám tady teda i vzorník po ruce. To je snad jediný, u čeho ho občas použiju, ne ani po každý, ale občas u fakt jako klasických obrázků a markerů. Protože já markery beru hodně i na vzory, nebo převážně na vzory, nebo převážně jako maluju, no, tady obrázky markerama, ale i přitom jako občas se stane, že ten vzorník nevytáhnu, no, víte, že já si jedu po svým. No a pustíme se do toho, já vás možná trochu přiblížím. Protože my jsme se Soňou bavili, že tak snad něco uvidíte, že alkoholový markery, hlavně tyhle jakože obyčejný, tak jakou teď začneme, že mají tendenci se rozlejzat až za linku. Moje domněnka je taková, že u těchto levných značek je to proto, že místo, aby tam bylo víc toho pigmentu, tak je tam víc toho alkoholu. A když je jako fakt nasákavej papír, tak prostě on se nacucne tím alkoholem a rozjíždí se to na všechny strany. Takže já jedu vždycky, snažím se až ne úplně k klinným obrázku, vždycky kousíček nechat místečko, aby tam zůstal prostor na to rozlejzání se. Jinak u těchto radši maluju, oni jsou, to jsou fakt nějaký starý, já nevím, jestli už dneska je seženete v Actionu, tyto se jmenují DecoTime. Z jedné strany mají štětcovej, z druhé fixovej, tak na obrázek jako takovej si radši vezmu fixovej, protože kdyby měli tam ten široký, tak bych malovala tím širokým. I když mám třeba tady ty ohuhu se štětcovým a širokým hrotem, tak já radši pracuju prostě s tím širokým. I na klasických obrázcích. No, stejně i když jedu od krajů kousek, tak nezamezím tomu, aby se ta barva nerozlezla někdy kam nechci.
Ale moc si s tím hlavu nelámu, protože alkoholový markery jdou v pohodě vrstvit. Takže tam, kde budu chtět jinou barvu, tak tam ji prostě přemaluju. Většinou víc paseky mi nadělá, když se to snažím třeba pak nějak zakamuflovat, vyzmizíkovat. Takže třeba blendery. Pokud máte ty větší sady a jestli v nich je blender, já nevím, já jsem nikdy v actionu nebyla, tak nevím úplně, jak tam ty sady fungují. Tak blender na alkoholové markery funguje něco jako guma. On vypije tu barvu, ale je to zase jenom nějaký napuštěný alkohol, takže vlastně pořád jako přidáváte tu tekutinu, která může za to rozlejzání na ten papír. Takže ono to sice třeba vygumuje někde ten barevný přetah, ale takový jako gumou, nikdy to nevygumujete úplně do čista. Takže nějaký jako pozůstatky té barvy tam stejně zůstanou a akorát to udělá větší flek. Tak jak to tady je, to je strom, tady kousek. Aha, to už je asi listový palmy, no to je jedno. Markerama já maluju jak kdy, někdy postupuju jak pastelkama, úplně stejně. Nejdřív si začnu tmavší místečka a pak to vlastně další barvou překreslím a roztahuju do těch světlejších tónů. Někdy to zase vrstvím na sebe, tak jak mám náladu a jak mě napadne. Mně se hodně líbí takový ti umělci, kteří s tím opravdu malujou. Tady koukám, tady jsou nějaký keře. Tady asi nevypadá nic. Tady už nějaký keříčky jsou. A já, když se mi to nelíbí a nevím kudy kam, tady jako kousíček prázdný plochy, tak si to tam sama někde domaluju, jak bych chtěla. A protože mi dopsal liner, který jsem tady měla, ještě furt jsem si ho nekoupila. Tak to udělám tuškou, tady jen tak naznačím, abych věděla, že tam bude keř. Tak. A asi úplně nechceme jenom čistý azuro. Asi tam hodíme nějakou barvu navíc. Tak jsem to nedořekla ti umělci, no to samý tady. Mě bude mást. Tak si vezmu ten hold, no. Akrylovej fix. Kterým tady prostě. Si to dooznačím. Oni mívají v těch kresbách těma markerama takovou jako lehkost, mají tam hodně bílého prostoru, což se mi velmi líbí a jsou tam takhle vidět takový ty tahy, hlavně u architektury, jo, to se mi líbí moc, ale to je něco, co neumím. Tak co tady, jak to uděláme? Uděláme takhle, jakože nějaký mračna, anebo to jenom stmavím. Asi jen takhle, jakože stmavím. Tak.
nahoře to bude tmavší, dolů to bude světlejší. Já vždycky teda maluju po kouskách a teďka zase beru ten, kterým jsme malovali. Přejedu to s tím, aby se to sjednotilo. Přijde mi, že prostě než ten inkoust, ta barva zaschne, že se to líp mezi sebou promíchává, protože v momentě, kdy si tady namaluju třeba kousek plošky a někam odejdu a pak chci navázat, tak už tam, jak ta barva zaschne, tak udělá něco jakoby, jako třeba akvarel, tak to udělá takový barevný flek a ten už je pak těžko vyzmizíkovat. Takže já si vždycky tu plochu, kterou vybarvuju, jako rozkouskuju na nějaký plochy, kde nebudu muset řešit nějaký jako fakt moc velký předěly. A budu moc s těma barvama pracovat tak nějak, dokud jsou ještě třeba trošku i vlhký. Ono takhle, ono jo, klasický papír na lihový alkoholový marker je takový jakoby, já bych řekla, až potažený igelitem, nebo fakt takový jako hladoučkej, že potom ta barva krásně klouže a dá se fakt skvěle mezi sebou míchat. Chvíli to trvá, než ten inkoust zaschne, ale papíry v omalovánkách jsou prostě klasický papír, kde se vlastně to barvivo i hned vsakuje do toho papíru. Takže my s tím máme jako komplikovanější práci, než třeba opravdu ti umělci, kteří s tím malujou. A jinak nebojím se takhle prostě tady rozšmrdlávat, ale pozor, zase nemoc tlačit, protože i vzájemné barvy mezi sebou dokážou to, co jsem říkala, ten blender, jakoby vygumovat ten původní odstín, ale zase čím víc jako toho tam dávám, ty fixy, tím víc se to prostě rozpíjí do stran. Hlavně tyhle ty levné markery, no. A vidíte, tady mi to taky to už vjelo do těch, do stromečků a do toho, do kloboučku. Už tam mám přetahy, ale já jako se z toho nehroutím, to přemijeme. Já bych vám to ukázala, na čem, tady na podložce. Co třeba udělám, ještě tady udělám tenhle modrej. A teď ho budu chtět tím světlejším, tady vezmu vůbec nějaký. Toto je, myslím, světlounký. No. No, to bude světlejší. No, to je tmavší. Akaj. Co je světlejší? Já se můžu, tady mám ten vzorník. Toto by mělo být světloučký. Tak, a tady prostě vidíte, jak ta vlastně ta původní, kde to máme tady, jak utekla. A teď je to ještě mokrý, ale jak to bude zasychat, tak prostě tu modrou nahradí ta růžová. Toto ale funguje, když jsou ty fixy čerství, v momentě, kdy oni začnou dopisovat. A to poznáte tak, že jako občas vynechají někde, občas začnou čárovat, tak už se s nimi pracuje hůř. Tak už toto moc nefunguje. Moc nefunguje to na velký plochy, tam už to pak čáruje a je to těžký zahladit. Jinak oni hodně, ti umělci, myslím, kresle, jakože třeba u těch větších ploch, že fakt je vybarvují čáru vedle čáry, aby se to jakoby spojovalo.
To mně se neosvědčilo, protože vždycky mi to tam nechá ty čárance, který já v těch omalovánkách nechci. Takže já spíš u těch fixů maluju tak nějako fakt krouživým pohybem nebo cikcák přes sebe. Když třeba teď pojedu takhle, tak pak si to jenom doupravím. Když pojedu nahoru dolů, tak si to pak jakoby uhladím zase třeba zprava doleva. Prostě abych tam asi tak 2-3 vrstvy té fixy dala. Je to zase o tom jenom to zkoušet a nebát se toho. Vždycky třeba při nejhorším jde vzít akrylová fixa a zarovnat to akrylovkou nebo překrejt to. Baví moc se s tím hrát. Já jsem vlastně kouzlo fixu objevila někdy jako asi nejdýl ze všech médií. No pak ještě kvašový barvy díl, ale tak ty považuji takové vlastně jako odnož toho akvarelování, tak ty tak jako moc ne to, ale fixy jsem objevila jako médium asi nejpozději. A hodně mě baví. Jinak, když se to, no já teďka to tady smíchám, ať nám to neudělá paseku, má to velký zaschnutí. A jinak, když to nedoleze pak ta barva k tomu okraji, jak to nechám kus od toho okraje, tak pak právě vezmu ten, jako já tomu říkám, ostrý hrot, ten fixovej, po případě štětcovej, když máte fixy se štětcem a druhý hrot, ten zkosenej, tak prostě ten úzkej a opatrně pomalu to dovybarvím. Prostě když by mi to teď tady nedojelo, tak opatrně, pomaličku to obtáhnu kolem těch linek. Zlehonka, opravdu zlehonka, netlačit. A když takhle pak jedete už pomalu a fakt zlehka, tak se nestane, že by se to tak rozjelo. Ono se to rozjíždí i do těch stran, mi přijde, že prostě člověk možná trochu jako nemá úplně lehkou ruku. A hlavně já vlastně fixy používám na to, že jsou rychlí, takže dělám celkem jakože rychlý tahy a tak jako rozšafně ze široka. Že pak, když si dám tu precizní práci na ty dodělávky, tak tam už se to nerozpí. Jenomže vybarvujte třeba, že jo, tohle tímhle tím uzoučkem fixovým je pro mě otrava. Proto já i většinou všude jedu tím, no tím zkoseným, protože mi to přijde prostě rychlejší. Ale jako samozřejmě jde to taky a je to jako aj tak rychlý, no, ale on je hrot jako hrot taky. A když si vezmu tady třeba na porovnání, tak ty hroty vypadají stejně celkem. To je Twin Marker, toto je Toki. A třeba to Toki to píše pomalu od jak živá, od té doby, co byly nový, tak píše slaboučce a skoro jak liner jenom. Takže ono taky záleží, jak ten úzký hrot, jak funguje. No, nebe by bylo asi.
Teď uděláme listí těch palem. A to si uděláme, ono pokud jste v pastelce koukali na stream od Lucky, tak Lucka to tam ukazovala i s obyčejnýma fixama. Já přemýšlím. Jaký 160 si vezmu, 46 a 50. Hrot na hrot. Tak, já si to otočím z hůru nohama, protože budu začínat tmavší barvou. A přiložením hrotu na hrot se mezi sebou ty fixy propijou. Vždycky ten vrchní steče do toho spodního, obarví špičku toho hrotu a vlastně můžeme tím docílit stínování. Nejdřív nám to bude barvit tím tmavším, postupně jak se bude ta barva vykreslovat, tak půjdeme na ten světlejší. Tak. Já nevím, jestli vy to vidíte, ten přechod, ale já to ještě teďka chci zjemnit špičky těch lístků touhle barvou. Já to třeba dělám tak, že vždycky počítám, když chci něco jako souměrného poměrně. Když bych třeba měla, já nevím, nějaký stejný domečky a chtěla jsem je úplně stejný, tak jo, budu třeba počítat do 10, že mám přiložený hrot a ono pak to udělá tak nějako stejně. No, stejně se to nacucá a udělá to v podobném místě ten přechod. Tak, teď vám tady schválně. I když jako u těchhlech alkoholových já nemám nějakou jako vyloženě potřebu ten hrot na hrot, protože oni se mezi sebou míchají jako úplně báječně. Nevím, jak to uvidíte. Tady vlastně jsem začala tím tmavším odstínem a je tam přechod do toho světlejšího. Tady schválně jsem brala štětcovým tu světlou a vidíte, že se rozpila mimo za linku. Tady jsem to brala tím tvrdým hrotem, takže on je vlastně přesnější a tím, jak je tvrdý, tak nepouští tolik toho ingoustu a nikde se nic nerozlezlo. Takže opravdu na to funguje i to, jaký hrot člověk použije. No. Oni štětcový hroty jsou fajn, že se tak jako přizpůsobějí, položej se, ale jsou právě horší na to ovládání, na to, než to člověk dostane do ruky, než se seznámí vždycky v nějakých omalovánkách s tím konkrétním typem papíru. Tak jsou takový jakoby neohrabanější v tom, no. Tak, tady já chci, protože je to za míškou, tak to chci tady takhle trošku tmavší. Teď už právě jako úplně nepotřebuju, aby se mi někde stala nějaká nehoda, tak půjdu tím pevným hrotem. Tak jsem to nedořekla, že
No a tady, když chci, aby se mi to sjednotilo, tak prostě to místo přejedu víckrát. A když vlastně chci jakoby odlehčit ten tah tou fixou, aby se to třeba i líp napojilo, tak prostě na konci toho papíru tu fixu zvednu směrem nahoru. Já vím, že to teďka, jak to tady líčím, může znít složitě, ale je to fakt jenom to vyzkoušet, no. Tak tady na tom přechodu prostě zopakuju víc jako tahů najednou. Ten přechod se krásně tam udělá sám. Já tohle hrot na hrot používám nejčastěji u akvarelových fixů. To si někdy ukážeme s Karinama. Tady u těch alkoholek to není úplně jakože potřeba. A tady si to trochu zjemním, ten tmavý odstín světlejším. A tím, že jako tady jsem přitlačila, tak to je důkaz, jak se to rozlejzá. Vidíte vy, nebo ještě je potřeba to trošku přiblížit. A tady jsem hodně jako jela vrstev, kde jsme tady. Vrstev za sebou, tak se mi to tady za čáru dostalo a tady to vyzmizíkuju jen prostě a zvednu tu fixu jako směrem nahoru. A ono pak to zaschne a je to v pořádku. No. Tak asi doděláme všechny ty palmy, ať to je z krku. Já si vás teď na chvilinku pauznu. Tak, kafíčko je na stole, potřebovala jsem tady nějaký života budič trochu. Abych vám tady u toho neusnula, protože teďka vlastně, kolik je, 9:45. Tak to je takový jako můj spací čas. Musím kontrolovat, jestli jsou v záběru. Tady to jsou asi penízky. O těch ještě nevím, jako první vize, když jsem viděla obrázek, že je nechám bílý, ale asi moc bílých penízků ne to, že jo. Biankošeky, že by našli. Tady fakt já doufám, že dobře vidíte. Prostě teď jedu zase tím měkkým štětcovým a vlastně na konci vždycky ho nadzvednu prostě. Tím já vlastně těm konečkům dodám takovou trochu lehkost pak pro to míchání následní. Ale tady musím opatrně, už nechci jako úplně, aby mi to do toho nebe vlezlo. A podívala jsem se na displej, to je teda dost hustý. Tak.
dodělávat budu světlou a použiju právě teď ten tvrdý hrot, abych odjíždí podložka, to bych nerada, aby odjela, abych jako eliminovala nějaký ty přetahy. Mě baví takový to šustění ty fixy po tom papíru. Tak. Ejž, tady se to taky rozpilo. Já tomu říkám přetahy, ono je to spíš rozpití. A já to prostě nějak nehrotím u těch markerů. No, já vím, že já jsem takový jako lehce ledabilej člověk v tom, jako zase nerada si dělám nějaký jako chybky nebo něco schválně. Jako taky mě mrzí, když to není jako hezký, úhledný a tak, ale jako úplně to neřeším. A jak říkám, při nejhorším to jde vždycky zakamuflovat markerem bílým, akrylovým. Tak. Tato zelená je má oblíbená, taková ta jablíčková. Toto je apple green, jsem se aj trefila. Tady vidíme prostředek světlej. Tedy já, když vás ještě víc přiblížím, tak budu furt mimo. Tady jsem měla jakoby v tom prostředku, v tom kolečku taky kousek tý tmavě zelený a prostě párkrát jsem přejela a vlastně vygumovala jsem si to, no. Ano, tyhle, jakože, jak já říkám, gumování nebo opravy mi víc sedí na tenhle pevný hrot než ten štětcovej. S tím je to takový zdlouhavější, protože asi tady na to já možná tím, jak jsem netrpělivá, tak trošku víc přitlačím při tom zmizíkování nebo gumování nebo prolínání. Když jako to chci honem honem. Já jsem zvědavá, až to video pustím na přes počítač, jestli co vy uvidíte. Ono totiž i ten displej toho mobilu to hodně zkresluje. Já kolikrát si říkám, tak tam nevidíte nic, když se tam mrknu. A pak video stáhnu do počítače a je to tam hezky vidět, anebo právě naopak. No. Prostě chce to i s tou fixou si ve finále trošku s tím pohrát. I když je to rychlý médium, i když je to takový jako k uvolnění, tak takovej ten vždycky finish toho kousku obrázku vyžaduje trošku péče. Tady taky vlastně, tady jak už mi to zaschlo, neudělala jsem to, že bych jela po kouskách, tak jak jsem říkala. No, tak musím tam, kde je jako ta hranice udělaná a já vlastně chci ten plynulej přechod, tak tam musím těch tahů zopakovat víc. A já to vždycky takhle přejedu ještě celý, i od té nejtmavší, aby se to jo sjednotilo. Tak, přechod, tak prostě tam, kde byl konec, tam kraťoučkýma tahama, jich zopakuju víc. A ono se to uvolní, jakoby ten okraj tam a to na sebe naváže. Abych mohla, teď mě napadlo,
já málo zakomponovávám do obrázku třpitivý věci, hlavně, že toho tady mám taky, jak někdy bych chtěla dláždit tím, že bych mohla použít třeba zlatou gelovku. To je nápad. To je nápad za všechny prachy. Tak. A ještě tady. Toto jsou listy a ty vypadají takový mladý, svěží, vynechám tu tmavou a protože jsou poměrně úzký, tak tady pojedu jen tímhle tím fixoidním hrotem. A tady mám nějaký přetahy, ty modrý, tak se budou kamuflovat, uvidíte, že se... Vidíte, je tam tady, že se zakamuflujou sami. A je to, přitom je to vlastně téměř jako, že totožný odstín, není to nějaký jako tmavý odstín, že bych přemalovávala světlou tmavou barvou. A šlo by to skvěle, i kdybych tady použila vyloženě světlejší odstíny. Tak, klidně začnu od světlých konců a prostě navážu až do toho tmavého. No, teď domám, ty keře by chtělo asi jinou barvu než ta tráva. Tady opatrně. V těch uzoučkých prostorách to i zpomalím vždycky. Já bych vás tady potřebovala někoho po ruce jako asistenta, který by mi koukal do toho displeje a vždycky hlásil. Posuň to o centimetr. Posuň to o metr, seš úplně mimo. A já doufám, že moc mimo nebývám, jo. Ale stane se, no. Nemůžeme mi točit všude. Tak. Tak, máme toto. Ono tady moc úplně na výběr není. Tak udělám tou 231, něco, kde oni jdou. Takhle tady si asi dám tenhle kmen jako určující. Tento vylejzá z těch keřů. Vytáhnu 231, Sea Weed Green. A uvidíme. Teď mě jde o to zaplnit tu plochu. Tak to asi mi to bude vyhovovat víc položený, tak snad vám nebude vadit, že to je takhle naležato, no, když já takhle maluju, že tady s těma umalovánkama točím, jak už jsem to říkala několikrát, hrnčířský kruh bych potřebovala. Zas, aby se mi to neroztočilo, i když to by nemuselo být špatný. Prostě jenom přiložit fixu, roztočit kruh a ať to maká. Tak, tady ty korálky. A tady už dělám chybu, jo, moje nepozornost. Tady bych potřebovala dojet minimálně k té nožičce, ale je to tady celkem v úzkém prostoru, tak si vybarvím teď ten prostor mezi kolárema. Ano. Tak, navážem, budem doufat, že to tam moc nezaschlo.
tady asi hodně od těch. Tady se vyloženě jako to dost rozlejzá, se mi zdá. Jaj, to je otrava tyhle drobnosti tam. Já do dneška nechápu, že mě baví ty vzory. To jsou dost často velký piplačky, protože v obrázcích bych nejradši vždycky to jako všechno zamalovala a pak teprve to nějakou dotáhla ve finiši třeba těma akrylovkama. Nebaví mě jakový drobotiny obkreslovat a řešit. I když jako čím jsem starší, tím občas mívám někdy chuť vytáhnout něco maličko detailnějšího, no ale žádná hitparáda, jsme v záběru snad. To je jen takový nůďo. Asi teď, když o tom přemýšlím, jak to vlastně dělám, co dělám, osvědčilo se mi jako nejen navazovat, ale vždycky kousek překrýt. Ale řekla bych, že tady už hezky uvidíme, jak to byla poměrně větší plocha. Že se může stát, že někde se nám tady udělá takovej ten nehezký flíček. Tak. To vždycky, když to je velká plocha, tak někde v tom nejúzčím ji přerušit. Tady jsem to udělala mezi žížalou a nožkou. Nemůžu si pomoct, ale tyhle ty Twin Markery, lehce z nich cítím ten alkohol, nebo co to je, nebo tu chemii takovou jakousi. Jsme mimo. Tak a tady přemýšlím, jak to máte na hlavě. Tady to mám takhle, tak nějak zhruba. Tady si to jen takhle předčmárnu, kde teda jakože cesta. Jak je žížala vysmátá. Já jsem obdivovala tam na pastelce prostě Lucka, jak se s tím hraje 6 hodin nebo 6,5 hodiny. Je fakt, že to malovala Kirbyho, ale prostě to je úplně úžasná trpělivost. Je možný, že bych jako taky ve finále se s tím hrála tak, ale mám prostě vždycky ze sebe pocit, že jsem strašně jako uspěchaná. Ale fakt zase, když pak o tom přemýšlím, že i takovýhle celkem drobný obrázky mi kolikrát zaberou času. Semka toto a semka toto. Tak já mám nejradši prostě ty velký plochy z krku. Od toho se to pak odvíjí. Tam pak ještě nějaký barvy zapojíme asi. A vlastně tady ještě to chybí.
No, teď asi uděláme kmen. Na ten teda vezmu. Hm. 99 je jasná, ale chci to ještě s nějakou jinou hnědou. Má to 101, no, tady není moc co řešit. Tak. A protože to jsou zase menší plošky, tak tvrdý hrot, tady bych řekla, že tady bude víc osvětlená, jak je takhle vyboulená, takže tady udělám to tou tmavou. Podlistím a udělám tomu takhle, jakože, aby byly vidět ty stupínky, jsem chtěla říct, ty jednotlivé části, aby byly zdůrazněny, tak to udělám jen takhle. Fakt mě ale překvapilo, jako, jak mají dlouhou výdrž. Protože dost vzorů jsem s těma markerama vybarvila. Tak. A zase prostě začnu na tom. Vidíte, vidíte. No tam, kde jsem skončila, tam několikrát to přejedu tahem malým krouživým, tím jakoby naruším tu hranici toho konce a zbytek už domaluju klasicky. To už se pak jako samo mezi sebou tak nějak rozprostře. Ale mám pocit, že tenhle yellow okra, že už nebude mít dlouhýho trvání, že už není tak moc mokrá a že má tendenci občas vynechat. Já jsem na tohle to, no, takovej trochu flink, já třeba u těch styfajů, jak jsem měla vzorník, tak jsem si pak, když už měl nějaký hrot na mále, protože u těch dražších jsem vypozorovala, když třeba mi dopsal široký hrot, tak s úzkým jsem pak mohla ještě dově jak dlouho vybarvovat. U těchto levných markerů, že mají asi ten vnitřek jakoby shodnej pro oba dva hroty a že když dopíše jeden, dopíše i druhý. Ale tam jsem si vždycky dělala poznámečky. Pro jedno jsem měla puntík, pro druhý hvězdičku. Tak jakože upozornění, že to dopisuje. Jenomže tenkrát jsem ještě pečlivě vždycky koukala do toho vzorníku. No a teď já stejně do toho nekoukám. Tak prd platný by mi tam byly puntíky a hvězdičky. Tak tady ten malinký knínek. Tady to asi moc nebudu hrotit. Tady jen takhle udělám náznak. Za tím ocáskem, tím tmavším. No a tady už je i vysunutý ten hrot jakýsi chuděra a oni teda tyhle levný, vidíte, se takhle roztřepou ty konce, rozstřepatí, což úplně jako není fajn. To třeba co mám ty tače od Shinhanu japonský, tak tam ty konce furt držej ostrý. To je už je pak pro mě nepoužitelný pomalu, když se takhle ten hrot roztřepe.
Tak, tady jsem měla zelený i tady ty konečky a jen prostě takhle dvěma vrstvama přetřu a je to upravené. Fakt narušení těch hranic toho ty původní barvy malýma pohybama a pak už jedu klasicky. Asi tady uděláme jakože taky tmavší tady na tu stranu. Máte co nového? U nás asi nic. U nás je tak nějak pořád všecko stejný. Kromě toho, že je zas o pár dní víc. Utíká to rychle ten čas. Ale asi dobrý tady. No i když asi mu tady kolem té ručičky to lehce stmavím, jakože tam je stín od ručky a vidíte, že jsem si ručku zmazala taky, že se to tam rozlezlo. Tak. Co teď, co potom? Teď si vezmu VG7, jestli tady ještě mám. VG7 je teplá šedá. Tady vždycky u markeru dvoj-TV je teplá šedá. C jako cool grey, studená šedá. A pak už jsou ostatní odstíny šedých. Já nějak se tady nemůžu usadit pořádně dnes. Tak tady si udělám jakože stín před palmou trochu. Tady si udělám kolem ťapíček stín. Jakýsi. Tady žížala určitě bude dělat stín. To jakoby roztáhnu tímhle měkkým. Jako zás nadzvednu štětec. A nejsem mimo snad. Já nevím úplně, jak vy to vidíte. Já tam vidím, že vám to barevně splývá, tak snad něco vidíte. Tady jen tak prostě chci, aby to mělo sobě trochu víc barev, ta podlaha.
Tráva, cesta. Asi ještě pak stejně, až dodělám keře, tak možná trochu před keřema uděláme stíny, tady co ležejí. Korálky bude tady stín a tady bude stín nějaký. Tady uvnitř bude stín. Tak zatím OK, ještě možná tady od téhle paciny. Tak a teď asi žížalu bychom mohli. A protože tady je toho taková změť, jsem trochu ještě počkám s tím pozadím a žížalu, jakou uděláme ji zářivou. 222 a 32 22 2 3 2. 222 ji vybarvím celou. Tak tady je, doufám, že se to s vámi moc neklepe. Tady má chuděra ocásek zazelenalej, tak tady musím gumovat. Ale ne zase tak, aby se prostě tahle žlutá barva dostala do té zelený, ne barva, ale hlavně ten alkohol, aby to zase neudělalo flek na trávě, takže gumuju vlastně kousíček pod tím, pod tou barvou. Tak, teď už si vezmu tenhle jednodušší hrot, tady mám na frňáčku trochu šedivý. Nevám. Tak. Počkám, až to zaschne. A tu čelenku, tu asi uděláme tady červenou, to je jasný. Pořádně, ať je vidět. No a teďka tou tmavší žlutou. Tady já nevím, jestli teď vidíte. To je hrozný, neklepe se vám to. Já jak bouchnu do stolu tady, snad to nějaký stabilizátor videa vystabilizuje. Tady jak jsem gumovala, tak jsem vlastně opakovala víc tahů, tak tady ta část od korálku je trošku tmavší než tady ta, kde už jsem měla jednu vrstvu. Nebo jen tak jakože, tak ji tady ještě dám druhou, ať se to trochu sjednotí, když ono ta je v podstatě. Tak. Mám dobrý pocit a tak než budu touto a tou tmavou, tak uděláme myšce ucho 111 a 28 vezmu, 28 a 111 už tady asi ani nemám, jo mám, tak a co teď, jazyček. Macchiato to je odstín a frňáček. Auško. Vlastně aj ocásek. Máme takové jakože nějakým
Ten má chudinka taky celý zelený. No, tak prostě se někde vyválela v trávě. Tady teď budu trošičku gumovat. A uvidíte, že prostě tady mám světlou linkej odstín. A napravuju s ním tu tmavě zelenou. Tady zase ještě zdůrazním kousek na tom frňáčku. A vlastně ty, že jo, ručičky a nožičky. Ono přitom na tom zorníku jsou to jako celkem rozdílné odstíny, ale co tady pak vyzněly, nebo pak teď vyzněly trochu podobně a já si nejsem jistá, aby oni taky už neměli tendenci končit. Tak to je ten tmavší. Budu tím světlejším, ale ne, je v pohodě. Tak. Naruším hranici a pokračuju. Naruším hranici. Vždycky, ale když naruším hranici, musím zasáhnout i do toho už vybarveného. Tak. A ručičky pojedu jen tím tmavším. A tady nebudu dělat nějaký s tím vyloženě koubojky. Tak, takhle trošku do těch šloubků. Tady taky budu gumovat. Vidíte, nejsem mimo záběr. Na tohle by bylo dobré mít tady nějakou jakože detailní kameru. No jo, to bych nesměla, to bych měla mít ty omalovánky zaaretovaný. Nesměla bych tady s nima postrkávat sem a tam. Tak. To snad asi je na něm všechno, co bude jako tou tělovkou, nechám si je bokem. Tady Julii dodělám trochu nějaký jakože stíneček, někde ji takhle stmavíme, tady pod kloboukem. Mně se prostě líbí, jak ona je to vysmátá. Tady se mi to nelíbí, co jsem jí provedla s hlavičkou. Tak to teda asi takhle ne. Vidíte, co jsem jí to tam chuděře provedla. Tak to prostě takhle se teď rozmíchá, aby tam nebyl tvrdý ten přechod. Šup, šup, šup. A když už jsem to míchla na hlavičce, tak míchnu celou žížalu. Asi je to žížala, ne? Já nevím, vy co máte,
této myšku jako oblíbenou a často v ní malujete. Není on zatím nějaký příběh, že má všude tu žížalu sebou? No a chudák se nějak připekla. Asi vypadá. No, ale já jsem si teď všimla, že on má vlastně škrabošku. Já nevím, jestli on nebo ona. A ona. Možná toto bříško, ne? Že má růžový. No to se musí tady napravit teda. Tady to je celkem malá plocha, takže pomalu. A snažím se moc jako nevrstvit, nedělat opakování těch tahů, protože čím víc vrstev, tím víc toho alkoholu a tím víc to poleze do široka. No tady ani není nějaká rudější 92, nebudu to stmavovat. Nemusí furt mít všechno za každou cenu. Nějaký ty jakože stíny. Tak, teď asi uděláme kožicha, ať ho máme z krku. No, což jako je trochu, protože asi šedý, tady není moc na výběr. Navíc BG1 už není. CG8-9 jsou poměrně stejný. Tak možná půjdu tímhle směrem. 79-150. To se mi líbí. To je nějaká jakože černofialová. 79 fialová. Ale já si myslím, jestli už jsem posledně i neříkala, že už mi bude končit. A nevím, která. No tak uvidíme. Ono to nějak dopadne. Prostě za mě nemusí být myšáček všude úplně jako stejný. Můžou to být různí myšákové a různé žížaly přece. Ještě sem ne. Tady jsme na malé ploše. Stačí občas u toho malování přemýšlet. Tak. A jak teď? Než tady tmavej ze spoda. Jsem se právě rozhodla, tady budeš mít kožíšek tmavej ze zadu. Ale nožičky. Tak. Nejste mimo záběr, uf, nejste. Takhle tady tu ručku. Tenhle odstín, to je Lavender Fog. Ten se mi tady fakt líbí. Je tady můj oblíbený. Tak, tady ručku. Ale už tenhle ten štětcovej má taky takovej roztřepený, nehezký. Tady budeš tmavej. Další korálky, ty teda máš.
tady na frňáčku, budeš tmavý. Jako jinak si tady s nima nepovídám. Teď mi došlo, jak si tady s myšákem povídám. No. To já jen aby řeč nestála. Tak nějak to. Dneska nemám úplně inspiraci, to bych vám povídala. Tak si tady tak jako nenápadně povídám s myšákem, jo, abych jako zaplnila hluchý místa. A žádný růžový bříško, prostě ty budeš myška, která je šedá všude. Protože budeš levandulová myška, originální, tak to. Tak jsem právě teď rozhodla. A co teď? Teď teda, tady u frňáčku, a tak vypadá, že maluje, tak je to dobrý. Tady to celý zabarvíme, ona by měla trochu zaschnout, že by neměla být tak intenzivní. A doufám, že teď vidíte tady hezky spojovačku. Ale si na to ten druhej hrot, takže úplně nepotřebuji, aby se mi to rozlezlo všude. Tak. A stejně už vidím korálku zašedofialověnou. Tak, tady to je prázdné místo. Chudák. Je nějaký divnej. Tady mu takhle. Tady. Zesvětlím ten čumáček. Ono mu to asi moc nepomůže. Aha, tady mezi korálkama. No asi si býval zasloužil to světloučký bříšečko. Tady podívat, jestli jste viděli. Doufám, že jo, že jsem tady pomalu téměř vyzmizíkovala to, co jsem tady měla. Takže vidíte, že opravdu světloučkým odstínem i ty tmavý jdou jako vyretušovat. A když chce pak člověk je vrstvit na sebe ty jednotlivé barvy, tak musí začít nejsvětlejším a přidávat tmavý a jako pomalu, no, neopakovat na jednom místě, nezůstat stát, jinak si může ještě někde něco vyzmizíkovat bokem. No, tady asi jsem měla taky bývala trochu nechat prostor, ale tady je jasný, jak tady gumuju a vrstvím, že mám ty korále zmazaný. To je prostě velké množství toho lihu, pouštím na ten papír.
A nějaký kolombrac, možná nějaký červený, že by mohl mít, když už bude mít tady kousek červený škrabošky. Já tady furt koukám, jak on má ty korále, tady má ještě tělo, ale jo, tady má, on má ještě vlastně tělo. Tam taky není žádná linie naznačená. Zase můžu, než jsem na větší ploše, tak tímhle. Jinak jako vyloženě ne silou, jo. Protože hodně síly právě by pak způsobovalo to, že to bude pouštět ještě víc toho lihu. Takže tady vlastně on má ještě rameno, aha. Vlastně tady asi taky. A tady ještě nějaký chlup. Tak to už možná dává větší smysl. No, co teď? Teď ten klobrc. Aniž jak to tady je s těma barvama. 14 je úplně jiný odstín. Tady není moc co úplně růžovou tam spát nechci, tak si vezmu 214 ještě. A prostě to bude celý takhle do červena. Tak, tady takhle, protože tady to bude tmavší, páč tam je jakože stín. A já bych chtěla, aby tu škrabošku měl žlutou a žlutou tady vyloženě nemám. Mezi těma to tak si vypomůžu koloriou. Asi. Tak, tady taky si vyzmizíkuju tu modrou, opravenou. No vlastně klobrc bude zhruba tak někam sem tmavší. Za ouškem bude tmavší. Nejste mimo. Tady to takhle bude lehce tmavší. Tady zase za ouškem. A tady takhle. Tak. Má nějaký záplaty. Tam mít nemusí. Čím je to čerstvěc namalovaný, čím to méně zaschlo, tak je jako to narušování hranic jednodušší. Já teda nevím, já vždycky, když tím daným markerem nemaluju, tak... ho zavírám vždycky. Nenechávám ho otevřený, i kdyby jen na chvilinku, tak je zavírám. Vlastně všechny fixy, i když
kolikrát třeba píšou, že já nevím, můžou být 3 hodiny otevřený a nic se jim nestane. Neříkám, že konkrétně u tědlech, ale vím, že u nějakých, už nevím, u kterých jsem to četla, ale prostě zavírám, když nemaluju. Toto je prostě pohoda, když se člověk může rozjet takhle naplno, když nemusí ty drobotinky hlídat. Tady jsem zapomněla a tady se mi to nelíbí. Tak to takhle trošku upravím. Tak, to by bylo. Já tady mám toky na domalování. Ale to je takový tmavý odstín. Co to je? Ale to by mohlo být. Jak to ale klame tělem, jo? Já myslím, že vidíte rozdíl mezi skutečně kreslící fixou a tím víčkem. Toto je jako něco, na co se absolutně nedá u markeru spoléhat na to, jak vypadá víčko, že tak bude malovat ta fixa. No. Tak, teď asi ty keře udělám nějakou tou jablíčkovou zelenou. To je 160. A asi to tady 161 posolíme. Když už je tady ta tmavá taková ta cesta, tak ať je vůči tomu nějaký kontrast. Já vás zase na chvíli pauznu. Tak. Potřebovala už protáhnout, už mě bolelo za krkem. Už jsem měkýš. Tady ještě mě napadlo, že potřebuju trošku mu dát tady do očička barvy. No. Apple je asi tmavší, tak ten dáme, jsme v záběru, ten dáme tady takhle nad ty jakože, no tady jsou ty jako kratší keříčky ještě, tak dáme takhle dozadu, tady si jedu takhle dolů. Přemýšlím, jak on to má s tou pusou. Možná tady asi, že ještě by měl mít pusu. Tak. Tady zelená a tady zelená. Tady. Je tady jako z klobouku. Bez klobouku bos málem zůstal chlapec.
tady bude trošku ještě to tmavější a vlastně tady nám to chybí kože od země. Tak tady abych nezapomněla ten kloubrc udělat. Musí být to tmavší červená. No, teď si vezmu tuhle tu světlejší a tou vezmu celý křoviska. Tady je fajn, že se můžu zase rozjet. Tady to bude trochu odsýpat. Ty čelenky nebo ty péra. Ještě nemám vydedukovaný. No, to jsem celá já. Prostě já to za pochodu ladím. Pak ukneme do vzorníku a co tam padne do oka. Tak takový to bude prostě. Přetáhnu tou barvou i tam, kde jako to nepropojuju, aby se to tak nějak sjednotilo. Tady maličko se snažím opravit tu modrou tam. Ona sice tam nějak zásadně nevadí, ale tady opatrně, abych teda si zase nenadělala paseku na nebíčku. Tady. Šup. No, tady to ještě trošku poopravím. Tady. Zase modrá se tam nacpala. Tak, pár tahů zelenou a je to srovnaný. Tady možná jakože já doufám, že to dobře uvidíte. Tady zjemním takovej ten přechod. Dívejte, když chci to zasvětlit, protože někde jsem to stmavovala, že tam jako stíny, tak fakt stačí trochu tou fixou v tom tmavém popojet. Já to vezmu i přes ty bankovky, protože stejně je budu asi dělat akrylovkou. Je, a vy tam nejste. Hlavně, že si tady 150krát to říkám, že jo. Tak teď to uvidíte. Prostě stačí pár tahů, když je fakt ta fixa jako čerstvá, je v ní dost toho ingoustu, nehrozí, že by vyschla. Tak vidíte, že tohle, touhletou světloučkou v té tmavě a jak to jakoby hmm,
zase celý rozsvítí, osvěží, dodá tomu světlo. Prostě vyzmizíkuje ten... Tady to dělám schválně, aby mi tam nezbyly nějaký fleky. A hned vlastně trochu ta cesta dostala takový jako lepší pohled, že není tak tmavá. Lepší pohled. Lepší vzhled. Vidíte, jak krásně světlej odstín vyzmizíkuje ten tmavej, že se dá prostě leda co opravit pak, když člověk chce. No, tady jsem si malinko šmouhla bokem, to jsem nedávala pozor. No, teď asi to péří. A co s péřím? Modrý by tam splývalo. To 64 a 44, to moc ne to, ale jo, 164 a 44. Tak, teď si jenom ujasnit, jak to chci. Asi takhle jenom, kde to má být jakože tmavší trošku, tak tam hodím tuto. Mě tady někdo pobízí s balonkem, někdo tady. Lehce mě provokuje, pohazuje tam balonkem. Jo, ona má ráda, když pak já sám, že je borec, terinka. Tak, tady potřebuju zase zmizíkovat lehce. Juj, toto zavrzalo. Co pak? Terinko, nejdeš mi říct něco důležitého? Tato už není úplně taky jako jedna z nejčerstvějších. To právě, že mě v této sadě 60 jako výrazně chyběla nějaká žlutá, tak tam jsem vždycky použila tenhle anís. Ale ještě to s ní není úplně nejhorší. To pak člověk, když to má v ruce a vidí, jak malují ostatní, tak to tak nějako jakože vycítí. Já si vás budu muset chvíli pauznout a chvíli tady zajásat pejskoj. Klidně bych jásala i s váma, ale ona jakož je přihluchlá, jak byste mohli ohluchnout ještě vy. Tak já jdu jásat nad borcem chvíli. No, tak my máme odjásáno. S borcem. Tak jdeme. Není to ucho. Teď, že to nemá takový vlnovky, ale to by mu neblimbalo ucho. Má tam někde asi schovaný. Tak no a tady opatrně zmizíkovat potřebu. Jste v záběru, co? Houkněte na mě někdo. Jo, dobrý. Tak. Tady jsem klidně mohla vzít druhý hrot. Bylo by to o vteřinu rychlejší.
Ono to jde i jako takhle pomaličku a prostě chvíli to tam nechat. No, to se taky tak dobře zmizíkuje. No, jenomže to je pro takový trpělivější lidi. No, což já nejsem. Asi udělám, teď jsem se právě rozhodla i těmahle dvěma barvama ty velký korále. No, je na ní fakt ježímande, já jsem se lekla. No, pouťáci tam co si spustili. Oni fakt jak jsou přímo pod okny. Ještě ne hudbu, ale asi tam co si už montujou nebo demontujou nebo co. Tak. A on má tady něco na krku. To dostane červený. A má tam i chlupy všedivý v tom, to je vidět prostě, že to je jako chlaplnej testosteronu, že mu rostou chlupy všude, i v korálech. Tak. A tyhle velký udělám těma dvěma žlutýma. A na ty menší vezmu akrylovky a na ty bankovky. Ať se to taky trochu třpití. No, to bude víkend s poutí pod okny. To mi úplně nedělá pak dobře, jak mají puštěnou tu muziku non-stop. Vlastně začnou někdy v 10 dopoledne a vypínají v pátek, v sobotu, fakt až třeba ve 2 v noci. Tak to jako, jak to duní a vlastně máme ze 2 stran, tak se to ještě tak jako hezky tříská jedno od druhý, tak to pak člověk ještě za 2 dny celý duní. A to já úplně nemusím, to mě jako moc nevyhovuje. Bych vám něco měla natáčet, aby jsme si to užili, abyste si to užili se mnou, že? No. To by ale neměl YouTube pro to radost. Ten by nás hnedka stopnul, nebo mě. Takže to jedou samý šlágry. Pátek, sobota, vždycky něco. Nějakou modernu, neděli. Postěji Moravanku nebo něco. A do toho pojďte na kačinky, pojďte na labutě. Bezvadné jízdy se jedou. To jsou snad od mýho dětství už nějakých 40 let. 45, už jsem furt jezdil jedni a ty samý. Furt jedny a ty samý atrakce. Nic novýho.
Akorát já, když jsem byla úplně jako jo, malá, jsme v záběru, jsme, tak měli řetízkáč velký, ten pak někdy vyměnili za labutě. Tak. No. Tady já zapojím ten bezbarvý blender, vezmu si od Artézy, jen abych mu tady trošku to bělmo udělala. Já to jinak vůbec nepoužívám, ty blendery. Tam mám bokem všechny. No a teďka teda vezmu si tady na mě koukaj. Asi ohu tenhle zlatý akrylový. Na ty korálky. Já doufám, že to tam moc neslyšíte, že vás to moc neruší. Nevím, jestli něco pumpujou nebo co. Mohli ještě vydržet nějakou půl hoďku, když už to budeme mít hotový. Je, mináčku. To tady vždycky schytáme za celou vesnici. Teď se tady stavělo. Tak 2 roky byly někde jinde, byly jakože bokem. Tak jsme jako asi tady všichni doufali, myslím, že už se sem nevrátějí. To je třeba jak po té stavbě to dávali do pořádku, tak vlastně to, co tady bylo rozbagrovaný, rozježděný, tak uhladili, naseli tam traviny. Já myslím teď, že já už vás můžu oddálit, už se nestane, že to už tak nebudeme dělat nic, jakože na druhou stranu nic tak jakože zásadního. Takovou hezkou jako travinu, nějakou jako 4-lístkovou, říkal Ivo. No a teďka sotva to první rok obrostlo a teď tam vlastně se zase nasáčkujou s těma maringotkama, jak to zase bude celý rozježděný a ono víme, jak pak, když jsou ty zábavy a nikdo už to pak neuklidí, tak je to takový, já asi jsem možná trochu divná, moc takovýhle jako. Když se vůči kvůli jedné zábavě jako něco poničí, tak mi to nepřijde úplně jakože fair. Tak, teď vezmu bílý Art Magico. A jsem opatrně, než to zaschne. Tamhle mám ty korálky, já to otočím. Přeci jen radši. Tady ty peří. Vypadá, že i paní pošťačka mě vyslyšela, že bude hodná, že přijde, až skončíme. Ještě si
si dá chvíli někde na čas, možná je někde na houpačkách třeba. Tak, tady mu udělám semka toto do očička, tady mu takhle udělám jen tak na frňáček. Ještě jsem mohla i toto udělat. Jste v záběru, co? Bojím, abych si to tam rukou neotřela někde ještě. Já jsem dávala poměrně vrstvu toho ohuhu. No. Tady. Musíme odlesk sem šoupnout, to je prostě jasný. Na korálem. Semka na korále. Tak. Tady já jsem na rozpacích, to fakt jako lehce připomíná ucho, ale přece to by měl nějaký jako divně tady daný, no tak něco to tam má, no tak má to už součást čelenky a jestli to měl drahoušek ucho, tak prostě skončil jako chudák jednoušák. No, tak teď jako není nikde psáno, že invalidní myška jednoušatá by nemohla to tady najít poklad, že jo. Tak já s tím taky nějak jako extra nemažu. No, to je snad všechno na sbělení a už jen ty bankovky. Ano, ty vezmu trochu jiný odstín, tam to byla taková ta jo, žlutá zlatá na ty korále. I když oni by taky vypadali zajímavě, možná, kdyby zůstali bílí. Jej, a proč začínám tady? Já nikdy s těma akrylovkama, nevím, jestli mám se snažit vejít do předkreslených linek, abych si uchovala jako jednolitost toho obrázku, anebo jestli se mám snažit je kamuflovat a vlastně zakrývat. A pak mi to tam přijde jakový zase trochu jak násilí vecpaný. No asi to úplně není jako ideální volba, teď už to vidím, že to nevypadá tak jako jak bych si to představovala, ale co už, aspoň se to bude třpětit, no, taky to musím využívat. Já to fakt miluju, třpětivý věci, prostě to minimálně používám do těch obrázků. Měla bych to vypotřebovat a další třpiťavý věci už asi nepořizovat, když tak tady mám ty akvarelky, ty asi budou nekonečný skoro. Tak já nevím, no, jestli mám tohle malování jako k něčemu trošku pomohlo se vyznat v těch markerech. Můžeme pak s nima malovat dál. My už jsme malovali někde z ohuhu slečnu.
Já vlastně na všechno toto, co jsem tady ukazovala, tak jsem si jako přišla tou praxí. Já nevím, jestli jako je to úplně třeba správný postup, ale mně to tak funguje, tak to tak používám. Protože znáte mě, no. Já jako se nedonutím k tomu, abych se někde podívala po nějakých jako naučných videích, a na druhou stranu si říkám, když jsem si našla jako svou vlastní cestu, která mi vyhovuje, udělám si vlastně s čímkoliv, není to jen o fixách, udělám s tím to, co potřebuju, tak proč jakoby přijímat nějakou techniku někoho jiného, ale to neříkám, že zase by se člověk nenaučil spoustu jako nových věcí s tím. No. To jako se sama sebe ochuzuju o nějaký jako posuny. No. Tak tohle je Míša se Žíža. Vím provedení fixama necelý 2 hodiny bez pár minut. Tak jo. Tak já to doufám, že jste si video užili, že jste třeba se mnou tam něco malovali si. No, moc jste se toho asi ode mě nedozvěděli, že dneska. Ale já myslím, že ono třeba je jenom fajn takhle spolu si povybarvovat něco. Nebo já to třeba mám ráda klidně, i když holky mlčejí, když koukám na jejich videa. Jen poslouchám, jak jim tam šustějí pastelky a užívám si to, jako že jsme spolu. No, tak jo. Tak mě držte palce, ať tady se nestvuknem za ten víkend. Ať tady to třeba jim neuletí labuť a neskončí u nás v obýváku. A děkuji, že jste tady byli se mnou. Mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!